Zdar tady Holub, teďka ti ukážu unboxing mého nového telefonu. Je nový, jo, takže bacha. No. Koukej na ten krásný telefon. No není nádherný, já vím, ještě takhle. Ježiš, on tam měl kryt. To je boží. Je, tak to si pěkně očistilo. On se zapnul. Zapni se. Zdar tady Holub, druhá část zapínání. Je teda unboxingu mého nového telefonu. Protože tam heslo, zkusíme. Jo, super. On tam už má Wi-Fi. On už je založený dokonce. Tady nic skoro není. Dobře, jdeme do nastavení, protože tohle tady nechci. O telefonu. Informace o baterii ještě. Cože, tak to je mega boží. Obnovit. Takže koukej jako... Počkat. Co tady Holub, třetí část, takže dáme tady obnovit. Jsem to 1, 2, 3, 4. Co? Aha. Ne! Bože! Já to chci prostě obnovit. Jo, to... A to bude v další části, tak cus. Halo? Zdar tady Holub, čtvrtá část. Všechny vaše osobní informace a stažené aplikace budou vymazány a nebude možné je obnovit. Data by byla zálohována na SD kartu, nebudou smazána. Po resetování můžete obnovit data SD karty pomocí aplikace Smart Switch. A já to jakoby nikdy... Vole! Dobře, chvíle, čekej. gmail.com přijít na heslo.
Bože. Zapomněla jsem heslo. Já nejsem z Ameriky, já z Česka. Tady. S Bohem. Sestry Holub. Je to asi 5. část. Tak. 72. Přesně tak. Si děláte ze mě srandu. Kdyby mi vůbec něco přicházelo, vole. No. Ještě tak já jdu na tu e-mailovou aplikaci. Ani nevím, že mám plný signál a ani nevím proč. Bože. Čekej. Tady ještě přihlásím na špatný účet. Kopírovat. Kopírovat! S Bohem. Zdar tady Holub. Je to 6. část. Vložit. Continue, vole. Mě tak spamuje. Ne. Já to chci obnovit. Mě to nezajímá. Zdá tady Holub jinak. Odstranit vše. Jak to uděláme znova, no. S Bohem. Zdar tady Holub. Tak, teď se to restartuje. Bože, snad to není slyšet, ne? Kdyby jako... Jenom kofola.
Budeš natáčet záznam, jo? No spíš ty budeš zaznamenávat to. Mazání! Mazání! Co? Kamo, já si to musím vyfotit. Zdar tady holub. Ne! Zdar tady holub. A je tu několikátá část, ale nevím jaká. No. Prostě tam, jak bylo mazání. Ježiši! Ta hudba je fakt otravná. Já prostě nemám ráda to, jak tam bylo to mazání. To bylo úplně creepy. To bylo creepy, jak tam bylo to mazání. A teď se toho telefonu například úplně bojím. Já se s ním bojím třeba kliknout i na odemknout. Zaostří se na to Samsung logo. Samsung. Zde tedy holub, několikátá čas zase. Ale prostě to, jak tam bylo to mazání, to bylo prostě creepy. Ne, normální. No a co, že mám 9%, mě nikdo nezajímá. A ono jde uzamknout zaostření. O tom je jakoby, že nikdo neřekl. Samsung. To bylo creepy. Spouštění systému Android mě nezajímá. Instalování aplikací. A protože tak to má vývole? A co to je za čáru? Pro případ je to tak tmavý. Instagram! Ono to instaluje Instagram. Je Vodafone. Vodafone mi je úplně kov. Jdeme na to. Usnadnění. Ježiši. Ne, jako čekám. Ani náhodou. Ano. No jistě. Já to nechám být. Přijmout. Teď ne. Teď ne. Přeskočit. Hotovo. No díky.
Tak to je creepy. Jop. Mám starý Google Play. Moje soubory. Co? Kámo. Upřímně nevím jak. Prostě to vyfotím. Tak hotovo. Co to můžu fotit? I když nic nedělám. Kde je nastavení tady? A koukejte se, jaký máme Android. Proč mám 9? Já myslím, že budu mít tak 8, nebo co? Řekněte OK Google. Ne. Ježíši. To, co má být za emoji? Jdeme se poblejt z lebky. Hej, ale tohle si chci jakoby poslat. Ale nemůžu. Tohle je jediné iPhone emoji, které mám zadarmo od Samsungu. Nenormálně. Já se na tyhle věci budu muset zvyknout. A nezapomenout říct s Bohem tomuto telefonu, protože mi odejde kvůli tátovi. Zabaví, no jakoby, že bude náhradní. Lol, starý Instagram, starý Facebook. Tak. A řekneme ještě dobrou noc, pičo. Dobrou noc, telefone. Tak a teď ukončíme ten unboxing, takže doufám, že se vám tohle líbilo. Tak můj net.